18. zpravodajem byl výbor určitě poslanec a místopředseda výboru Tomáš Müller, který se unesl na lékařské zprávy. Za petenty jsou zde přítomní zástupci Česko proti Bíje pod vedením pana Jindřicha Rajchla, za ministerstvo průmyslu a obchodu pan vrchní ředitel René Neděla, kterého tímto vítám. Všem děkuji za účast a ještě jednou vás zde tedy srdečně vítám na půdě poslanecké sněmovny. Nyní vám sdělím pravidla pro toto veřejné slyšení, aby nedošlo k nějakému nedorozumění, aby také došlo k dodržení času, které je na slyšení vyhrazen. Po mém úvodním slově bude mít vyhrazen čas pan zpravodaj a místopředseda výboru Tomáš Müller, který nás seznámí s peticí a se svými argumenty k ní v rozsahu cca 10 minut. Za druhé vyzvu zástupce petentů, aby nás seznámili s peticí a důvody pro její sepsání v rozsahu maximálně 20 minut. Za třetí dostane slovo protistrana. Zde zástupce pozvaného ministerstva průmyslu a obchodu pan vrchní ředitel René Neděla. V rozsahu maximálně 10 minut. Tím jsou úvodní slova přednesená a následně otevřu diskuzi na 30 až 40 minut, kde máte možnost dotazů a krátký vyjádření k argumentům petice s tím, že nejprve vyzvu poslance, členy našeho výboru a další poslance, aby se krátce vyjádřili a poté se už můžete hlásit dle libosti a to tak, že se přihlásíte zvednutím ruky. Já vás vyzvu, abyste přišli sem k pultíku, zapli si mikrofon s tlačítkem pod ním, mikrofon se rozsvítí červeně. A žádám vás, prosím, abyste, než začnete hovořit, abyste se představili, jméno, příjmení, všechno se nahrává, abychom to měli poznamenáno, abychom věděli, s kým mluvíme. Příspěvky nebo dotazy, prosím stručné, aby se dostalo na všechny. V 16.20 cca diskuzi ukončím, vyzvu opět zpravodaj, aby navrhl nějaký závěr dnešního jednání neboli usnesení, případně závěr. K veřejnému slyšení této petice poslanci budou o tomto návrhu hlasovat a jednání bude ukončeno v 16.30, nejdéle v 16.40 a v 16.45 začíná další petice. Předávám tedy zpravodaj petičním výboru, aby se udělal své zpravodajské role. Prosím, pan místopředseda Tomáš Müller má slovo. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové. Zpravodajská zpráva k petici číslo 45. Dne 13. října 2023 byla doručena do poslanecké sněmovny petice s interním číslem 45 s názvem Petice o právu petičním ze dne 16.4.2023 v oblasti energetiky. Odesílatelem petice je pan Jindřich Rajchl ze zapsaného spolku Česko proti bídě. Od doby, kdy jsem byl petičním výborem označen za zpravodaj této petice, jsem v kontaktu se zástupci petentů a osobně jsem se setkal s panem Jindřichem Rajchlem dne 30.11.2023 a projednali proceduru projednávání petice při veřejném slyšení. Také jsem zástupci petentů informoval, že po důkladné kontrole a vyřazení všech neplatných podpisů je počet petentů pod touto peticí podepsán 9125 a petice tak nesplňuje požadavky té 10 000 podpisů projednání při veřejném slyšení. V rámci vedení petičního výboru jsme se však rozhodli, že petentům vyhovíme i tak a petici dnes projednáme. Protože i s panem Rajchlem jsme došli k závěru, že se nejedná o žádný úmysl, spíš trošku nedopatření. Petenti se v této petici dožadují, aby poslanci parlamentu České republiky podpořili. Za prvé, vykoupení minoritního podílu akcí ČES do vlastnictví České republiky. Za druhé, vyvázání určení ceny kontraktů pro vnitrostátní dodávky elektřiny z cenové hladiny určované Evropskou energetickou burzou v Lipsku a zajištění její regulace. Za třetí, odstoupení České republiky ze systému spekulativního obchodování s emisními povolenkami. Za čtvrté, uzavření dlouhodobých kontraktů na dodávky zemního plynu podobným německému, maďarskému nebo srbskému modelu. Za páté, odstoupení od nákupu plynu na Evropské energetické burze v Lipsku a zajištění cenové regulace zemního plynu. Za šesté, odkoupení 6 plynových zásobníků na našem území do vlastnictví České republiky a jejich zařazení do systému státních hmotných rezerv. Za sedmé,
odstoupení od cenového stropu stanoveného pro dovoz ruské ropy zeměmi G7 v součinnosti s Evropskou unií. Řada bodů, kterých se petenti dožadují, se opakovaně vyskytuje v mediálním prostoru a pozornost jim soustavně věnuje i vláda a parlament. Což dokazuje například bod 6 dané petice nákup plynových zásobníků, který byl již realizován. Já bych chtěl upozornit, že v řadě případů se jedná o strategická rozhodnutí, která je potřeba si dobře rozmyslet a zvážit, a proto je dnes přítomen zástupce Ministerstva průmyslu a obchodu, který se této problematice dlouhodobě věnuje a zcela jistě nás obeznámí s aktuálním stavem a nastíní možná řešení. Tolik za mě úvod této petice. Děkuji. Děkuji. A nyní předávám slovo zástupcům petentů. Mám tady již poznamenáno, že jako první vystoupí pan Jiří Krajíček, jako první vystoupí pan Marek Zeman, jako že pan Osadčík, že jenom bych vás poprosil, že do hlavy by hodně hodně prosadl maximálně 10 minut. Děkuji, mám slovo. Zatím si prašu. Vážený pane předsedo, vážení poslanci, vážené dámy a pánové, vážení hosté, děkuji za možnost přednést na půdě Poslanecké sněmovny naši petici se všemi argumenty, které jsou z mého pohledu naprosto zásadní v rámci problému, který považuje podle mého názoru drtivá většina občanů České republiky za ten nejtíživější v současné době a z mého pohledu je skutečně primární příčinou té velmi neutěšené ekonomické situace v rámci České republiky. Jsou to samozřejmě ceny energií, které vylétly v posledních letech a které ničí českou ekonomiku a jsou klíčovou příčinou krachu mnoha společností, omezení výroby, zatěžují zásadním způsobem rozpočty jednotlivých domácností a vedou i nezřídka kdy k osobním tragédiím, což jsme měli možnost sledovat v médiích, kdy lidé, kteří jsou naprosto v zoufalém stavu, tak jsou dokonce si schopni sáhnout na život. Současně je tenhle problém hlavním motorem vysoké inflace. Je to věc, která je naprosto nespochybnitelná a celý ten boj proti inflaci, který vede v současné době vláda, je zcela marginální a neúčinný a nemůže být účinný do doby, než neupravíme nebo nedokážeme zkrotit cenu energií, která opravdu je, vlastně se projevuje v ceně veškerých komodit v rámci České republiky. Právě dnes chtěla tomu náhoda, pan Výborný nám oznámil, že potravinové řetězce nezlevní ceny potravin, tak, jak se to předpokládalo díky sníženému DPH, ale naopak ta cena bude ještě zvýšená. Proč? Protože mají zvýšené ceny od svých dodavatelů, které právě tíží ty vysoké ceny energií. S nadsázkou řečeno, ale možná i bez nadsázky, v podstatě cenu elektřiny, cenu plynu a cenu benzínu, pohonných hmot najdete v ceně každého rohlíku. Najdete je v ceně v podstatě čehokoliv, co si kupujete v rámci spotřebního koše a díky tomu je právě cena energií hlavním motorem současné inflace a de facto i stagflace, protože skutečně naše podniky zásadním způsobem stagnují a když porovnáme DPH, růst DPH od roku 2019 v České republice a v okolních zemích, tak najdeme přímou úměru mezi vývojem ceny energií a vývojem HDP v Polsku, v České republice či v dalších zemích. Je to opravdu naprosto jednoznačně korelující jev, který můžeme sledovat de facto po celé Evropě. Co je příčinou tohoto stavu? Slyšeli jsme mnohokrát, že je to válka na Ukrajině. Není to pravda. Jedná se o pouhou výmluvu. V žádném případě válka na Ukrajině není hlavní příčinou tohoto stavu. Důkaz je jednoduchý. V podstatě u nás k tomu nárůstu dochází k naprosto v zásadní míře, zatímco v jiných zemích, které by měly mít de facto stejný nárůst, tak k ničemu takovému nedochází a tento jev tam nesledujeme. To znamená, že skutečně ty neustálé výmluvy na to, že za to může Babiš, že za to může Putin, že za to může válka na Ukrajině, není tomu tak.
Ve skutečnosti je ta příčina poměrně jednoduchá. Je to skutečně neschopnost naší vlády poradit si s tím s tou současnou závislostí na vývoji cenách na spotové burze, na lipské burze, na amsterdamské burze z hlediska plynu a v podstatě podvolení se té evropské mantře jednotného energetického trhu. Tato mantra je nesmyslná. Minulý týden vystupoval na televizních obrazovkách pan Jaroslav Míl, bývalý šéf ČEZu, který jasně řekl, a já mu potrhuji a podepisuji každé jeho slovo, že není jediný důvod pro to, aby elektřina stála to samé v Kolíně, jako v Kolíně nad Rýnem. Taková situace je zcela jednoznačně nevýhodná pro občany České republiky, protože logicky, pokud mají trojnásobně nižší ceny, platy pardon, a mzdy než v Německu, tak nemůžeme mít prostě stejnou cenu komodit, potravin a všech dalších věcí, které tady máme. Je to věc, která je prostě neudržitelná a která je hlavní příčinou ekonomické stagflace v České republice. Současně je tou další příčinou naivita české vlády v mezinárodní politice, kdy tato vláda v podstatě namísto toho, aby se chovala stejně jako ostatní země, tedy racionálně a ve prospěch svých občanů, tak vede ideologickou válku proti Rusku a snaží se de facto tímto způsobem nahánět politické body u lidí, kteří ještě na tuto rusofobní notu slyší. Ale je to hloupé, je to naivní a téměř nikdo se takhle v Evropě nechová. Neustále bití se v prsa, že jsme se zbavili závislosti na ruském plynu. Vidíme v současné době v posledních dnech, že je to naprostá lež. Neustále bítí se v prsa, že se zbavíme závislosti na ruské ropě, že dostavíme TAL plus a další věci. Zcela zbytečné záležitosti, které jednoznačně zvyšují cenu těch energií. Je to něco, co nemá vůbec opodstatnění v rámci ekonomiky. A jenom pro srovnání, taková Belgie, Španělsko navýšili import ruského LNG o 50%, Francie o 40%. My jsme v podstatě jediní, kdo se snaží být stále papežštější než papež a naše vláda to dělá na úkor našich občanů. To je potřeba si říct, protože my skutečně potom všichni občané téhle země díky tomu trpíme a trpí tím celá Česká republika. Jediné, co vláda udělala na rozdíl od ostatních vlád, například ve Francii, francouzská vláda vykoupila zbylé akcie minoritu v EDF, Electricité de France. Ti minoritní akcionáři se tam domáhali neplatnosti toho výkupu u francouzského appeal courtu, tedy odvolacího soudu, neuspěli. Ten francouzský odvolací soud jednoznačně šel na ruku vládě a posvětil to její rozhodnutí. Takže francouzská vláda, francouzská republika v tuhletu chvíli už nedrží 84% Electricité de France, ale 95,82% Electricité de France. Tak ať mi nikdo nevypráví, že u nás to nejde. To samé udělalo Německo. Německo si odkoupilo exkluzivního distributora plynu společnost Uniper od finského Fortumu, tak, aby mohlo zasahovat a regulovat ceny. Polsko si vyjednalo v rámci Evropské unie nemalé příspěvky na kompenzaci nákladů na obnovitelné zdroje energie a na emisní povolenky. Naše vláda tam ani nebyla, ani si o to nešla říct do toho Bruselu. V podstatě jenom akceptuje všechno to, co ten jednotný energetický trh tady vymýšlí a je to opravdu fatální pro naši ekonomiku. Ten vývoj HDP, v posledních třech letech přece hovoří za vše. My jsme minus 1,7% a jsme jediná země, která nedosáhla ještě úrovně HDP z roku 2019. Polsko, které naopak, já tady mohu ukázat tabulku, která jasně ukazuje vývoj cen energií v rámci našich okolních zemí. Vidíte, že u nás je tam nárůst 61,8%, Polsku je naopak pokles 3,4%. To znamená, vidíte tam naprosto přímou úměru, proč Polsko má nárůst její HDP o 8,5%, zatímco my jsme v poklesu minus 1,7%. Jenom pro představu, 10% rozdíl HDP u dvou sousedních států za 3 roky, to je, jak kdyby nám někdo ve sprintu na 100 metrů utekl o 80 metrů. To je neuvěřitelný rozdíl, který tady sledujeme. A kdy prostě Česká republika zaostává
My to vidíme samozřejmě každý den na našich peněženkách, ale to, co je zásadní, my to ještě uvidíme v budoucnosti. Tohle to zaostávání, kdy my jsme skutečně na ten peloton ujel o několik koňských délek, nás bude tížit ještě v příštích letech a příštích desetiletích. To nejde dohnat jednoduše. Tyhle 3 roky byly ztracenými 3 lety, za které skutečně nese odpovědnost, plnou odpovědnost vláda Petra Fialy. Jediné, co udělala naše vláda, bylo to, kdy v září loňského roku, těsně před komunálními volbami, tak aby si udobřila svoje voliče, tak sáhla ke kroku, který ještě 3 týdny předtím Petr Fiala označil za populistický krok, který nikdy nebude realizovat. A to bylo zastropování cen. To zastropování cen bylo provedeno naprosto amatérsky, protože bylo provedeno u koncových cen, u koncového zákazníka a v podstatě byla stanovena garance nákupu té ceny, nebo respektive kompenzace té výše té částky, která bude převyšovat ty stropy pro obchodníky. To nemohlo vyústit v nic jiného než obrovský deficit státního rozpočtu, protože v tu chvíli ten obchodník nemá jeden jediný důvod pro to, aby nakupoval levně. Jelikož když ví, že koncová cena strop je 6 korun a ví, že všechno, co je nad tomu, proplatí stát, tak de facto není vůbec motivován kupovat za 7, za 8, ale může kupovat klidně za 12, protože nikdy nebude tratit. Jinými slovy, vláda nám řekla, že část té elektřiny zaplatíme z kapsy pravé přímo, tu zastropovanou cenu, a část kapsy levé na zvýšených daních, které bylo v podstatě realizováno v roce 2023 a my jsme na to upozorňovali v první den, kdy vláda to zastropování vyhlásila. Byla to obrovská fatální chyba a nepochopení té dané situace. Víte, my dneska, když se podíváme na celou tu situaci ohledně jednotného energetického trhu, tak vidíme, že v podstatě dochází k totální manipulaci cen. Tohle je vývoj ceny emisní povolenky. Ta cena se pohybuje jenom podle toho, jak určuje v podstatě Evropská unie, jaký počet emisních povolenek vydá na trh. V době covidu snížila počet těch emisních povolenek a v podstatě hned poté, kdy je měla zvýšit, tak tomu kroku nesáhla a díky tomu jsou emisní povolenky tam, kde jsou. Je to nesmyslná cena, která absolutně neodpovídá ekonomické realitě. Podívejte se, ten nárůst je přece vidět na první pohled. Šílená věc, která prostě určuje cenu elektřiny v České republice. Je to absolutní chyba a je to manipulace ze strany Evropské unie. Tohle je vývoj cen poplatků za obnovitelné zdroje energie. Tady ten zub byl v momentě, kdy vláda na určitou dobu v podstatě zrušila ty poplatky v době té největší krize. A podívejte se, jakým způsobem klesla cena v podstatě v tu chvíli elektřiny, protože samozřejmě ty poplatky za obnovitelné zdroje energie zvyšují i DPH a tím pádem v podstatě kumulativně zvyšují cenu elektřiny. Pan Stanjura nám řekl 12. května, den po oznámení toho konsolidačního balíčku, že POZE, ty poplatky za obnovitelné zdroje energie, elektřiny, že nebudou. Že v podstatě nebude nikdo platit. Že se nebojí arbitráží, že prostě to zruší a že to nebude platit nikdo. Ani stát, ani občané. Skutečnost je naprosto odlišná. V současné době, tak jak je naplánováno na příští rok, tak naopak občané budou platit zásadní část těchto poplatků za obnovitelné zdroje energie. A je to, dámy a pánové, jeden velký podvod. Pojďme si to už konečně říct. Přece není možné, aby lidé platili za to, že odebírají elektřinu vyrobenou v uhelných a jaderných elektrárnách a za to platili dotace a peníze těm, kdo vyrábějí solární a větrné elektrárny. Podívejte se v současné době na stav Německa. Celé slavné zelené Německo teď jede pouze jenom na uhlí a na plyn. A má vyšší emice, než má Česká republika, protože prostě větrné a solární elektrárny absolutně nefungují a v současné době vyrábějí 6% spotřeby Německa. 6%. To znamená, když vypneme plyn a vypneme uhlí, tak jsme tady prostě bez elektřiny. Je nezbytné, abychom si to jasně řekli. Tohle je tabulka, dámy a pánové, která ukazuje porovnání cen elektřiny. Je to rakouská společnost Vasa ETT, to znamená nezávislá společnost. Tady je Česká republika. Přestože jsme největším exportérem elektřiny v Evropě, 11 terawatt hodin ročně zhruba vyvážíme, máme jasně nejdražší cenu elektřiny v celé Evropě. 4,5x dražší než například v Maďarsku, které je velmi často kritizováno. Tohle je pro změnu plyn.
Tady máme tabulku, opět Praha, koncová cena, naprosto nejvyšší v celé Evropě. Maďarsko nejnižší v celé Evropě, 7,5krát levnější, 7,5krát levnější cena. Tohle je vývoj ceny plynu. Tady máme to zelené, jak to začne stoupat, tak to je v podstatě spotová cena. My jsme se naprosto zbytečně vzdali toho přímého kontraktu, který nám zaručoval stabilní cenu, a vydali jsme se do rukou trhu. Díky tomu platíme za plyn naprosto nesmyslné částky. Ten kontrakt mohl pokračovat a ta cena by byla dále neměnná. Mohli jsme mít naprosto jednoznačně fixní kontrakt dál. A mohl bych pokračovat. Dámy a pánové, je potřeba si říct tuto chvíli, že česká vláda musí najít odvahu ke dvěma zásadním krokům. Ten první je vyvázat se z jednotného energetického trhu. Tak, jak říkal evropského energetického trhu, tak, jak říkal Jaroslav Míl, nic nám nebrání odejít z lipské burzy zítra. Zítra. My požadujeme, aby prostě Česká republika neobchodovala domácí spotřebu na lipské burze, a požadujeme, aby referenční ceny pro domácí kontrakty nebyly odvozeny od cen na lipské burze, ale od zákona o cenách. Zákon 526 roku 1990 sbírky v platném znění. V tu chvíli jsme s tou cenou mnohonásobně níže než v současné době. To je jednoznačná věc a nás nic nenutí tam být. Je to nevýhodné pro Českou republiku. Nastala situace 12. července tohoto roku, kdy si megawatt hodinu elektřiny na burze v Lipsku kupovalo Německo za 15 euro a my ve stejný den stejnou megawatt hodinu za 200 euro. 13krát dráž, kde to pro boha jsme. Pojďme prosím si uvědomit, že tenhle ten trh není výhodný pro Českou republiku. Pojďme hájit české národní zájmy, pojďme odejít z tohoto trhu. Je to hloupost, je to v podstatě jenom snaha Evropské unie, aby dostávali od nás ty energie za levno a my jsme si je museli za draho kupovat zpátky. Je to absolutní nesmysl. Nenutí nás k dodržování té referenční ceny vůbec nic. Ano, většina obchodů se dneska neuzavírá na lipské burze. Jsou to přímé kontrakty, ale referenční cenou je cena právě z té lipské burzy. A od toho musíme odejít, protože tady máme zákon o cenách, který nám to jasně stanovuje a dává nám k tomu klíč, jak tu cenu v podstatě formulovat. No a ten druhý odvážný krok je, dámy a pánové, pochopit, poznat to, že Green Deal je jedna obrovská lež. Země, která to pochopí jako první, na tom neuvěřitelným způsobem vydělá. Emisní povolenky jsou jeden velký podvod, kdy v podstatě v současné době se peníze z kapes občanů a firem přesouvají na těm držitelům cenných papírů. To nemá s ekologií vůbec nic společného. Největšími držiteli emisních povolenek v současné době jsou americké a německé penzijní fondy a čínské banky. To znamená, my když to platíme, tak to nejde do žádného ekologického fondu. Oni si ty povolenky koupili už dříve a teď jenom spekulují na cenu. Je to opravdu jen nástroj na to, jak vytahovat peníze z kapes lidí a v podstatě transformovat těm spekulantům s těmi emisními povolenkami. A to samé platí o obnovitelných zdrojích energie. Dokud to není ekonomicky únosné, tak prostě nemůžeme se pustit do tohoto nesmyslného dobrodružství. Jestli někdo si chce stavět větrné a solární elektrárny, nechci je staví, ale za svoje, nedotovaně. Vláda musí prostě změnit ten zákon v téhle oblasti, protože není možné zatěžovat naše občany a naše firmy platbou, která v podstatě končí v kapsách lidí, kteří si staví tady naprosto nefunkční modely. Je to opravdu věc, ze které musíme odejít a čím dřív to pochopíme a čím dřív odejdeme z tohoto kolosálního podvodu jménem Green Deal, tím více na to vyděláme. Děkuji vám za pozornost a předávám slovo dalším řečníkům. Moc vám děkuji. Hezké odpoledne, dámy a pánové, vážený pane předsedo, vážení poslanci, vážení hosté. Mé jméno je Marek Zeman a jsem místopředseda strany PRO a také jsem ze spolku Česko proti bídě. Já bych rád pohovořil na jednu věc, která už zde zazněla, a to je Green Deal.
Česká republika stojí do budoucna, ale nikoli daleké budoucnosti, ale v budoucnosti několika málo let před velkým problémem, a to je nedostatek elektřiny, který může pro nás nastat toliko za 2-3 roky. Někde v roce 25, 26, případně 27 se to dostat díky emisním povolenkám, jejich rostoucí ceně až tak daleko, že pro naše vlastníky tuzemské uhelných pánví a vlastníky uhelných elektráren se stane díky emisním povolenkám výroba elektrické energie zcela drahá, zcela neekonomická. Z tohoto důvodu se může stát, že oni tuto výrobu zastaví. V této chvíli vyrábíme z uhlí, ať už jakoukoliv cestou, přibližně 40% elektrické energie, a jak už to bylo řečeno, z toho našeho mixu jsme schopni několik procent, respektive kolem 10-11%, to tu zaznělo, exportovat. A v situaci, kdyby jsme z jakéhokoliv důvodu, ať už z důvodu toho, že by prostě se to nevyplatilo vyrábět z uhlí tu elektrickou energii, tak by jsme se stali dovozci. Zásadním způsobem ten dovoz by v danou chvíli měl vliv na cenu elektrické energie a ta by opět zásadním způsobem musela vzrůst. Cena elektrické energie by se stala pro mnohé stále méně a méně dostupnou, ale mohlo by docházet také k výpadkům, protože jestliže dneska v Německu, když je opravdu zima, to je tam stejně jako u nás, ne-li víc, a sluníčko nesvítí a větrníky se točí spíš méně než více, tak my jsme ti, kteří do Německa zhruba 3,5, možná přes 3,5% elektrické energie dodávají. Toto by bylo obráceně a elektrickou energii v tom případě nemělo jak Německo, tak i Česko. O dalších zemích nechci spekulovat. To nám hrozí v nejbližší době, a když jsem se na to ptal zástupce České hospodářské komory, konkrétně jeho prezidenta, tak mi řekl, že ta odpověď není opravdu jednoduchá, ale řekl mi asi tolik. My máme projekt, který nám umožní elektrickou energii v dostatečné míře dovážet z větrných parků při Severním a Baltském moři. No, rád bych to viděl. A zároveň mě ubezpečil v tom, že v případě, že by této energie nebylo dost, tak máme projekt na výstavu paroplynových elektráren. Prosím pěkně, před, nevím, jestli to je 6 týdnů, 2 měsíce, tu byla předsedkyně Evropské komise, která se vlastně v jakémsi kongresu zúčastnila obhajoby Green Dealu. Ke Green Dealu se za chvilku vrátím. A to prohlásila, že budoucností Česka, budoucností našich občanů je právě vodík a takzvaná vodíková údolí. Našel jsem si tedy, protože se o tu problematiku zajímám, na internetu, co jsou to vodíková údolí. A jsou to oblasti, můžou to být regiony, můžou to být kraje. Vlastně, u nás to byly myšleno ty pánve, Severočeská, Moravskoslezská a další, kde by všechno bylo na vodík. Samozřejmě tyto technologie laboratorně a možná i průmyslově jsou známy, ale v tak rozsáhlém množství podle odborníků je to možné kolem roku 2050, tak to kdo ví, jestli. Takže určitě v roce 25 až 30 nám to nepomůže. Ještě zajímavější bylo, kde se ten vodík má brát. Takzvaný zelený vodík, který je ekologii jediný připouštěn, se má vyrábět prostřednictvím zelené energie. A aby té energie bylo dost, tak v prostoru Ukrajiny, samozřejmě myšleno po válce, v prostoru Karpat, má mít vybudovány větrníky v rozsahu našich 10 temelínů. A tato energie získaná z těch větrníků, a teď už vůbec neříkám, kolik by stála, se má vlastně z ní vyrábět teprve ten zelený vodík a ten se má potrubím přivádět přes Slovensko do České republiky a dále na západ, to znamená do Německa. Jistě si my všichni laici, a já podotýkám, nejsem odborník na tuto problematiku, můžeme spočítat, kolik by to stálo a kdyby to bylo vůbec možné. Co se týče Green Dealu, sám osobně tomu nevěřím vůbec. Ono to totiž s ekologií nemá skoro vůbec nic společného.
Jde o to, jakýmsi způsobem manipulovat s 500 000 Evropanů a velkým množství peněz převádět od jednoho druhému, ale určitě od nás než k nám. Tento projekt není připraven po všech stránkách, ani ekonomicky, ani technologicky, dokonce ani fyzikálně. Celé to je o skleníkových plynech a klimatických změnách. Ano, klimatické změny probíhají, ale probíhaly, probíhají a budou probíhat a my nemáme žádnou zásadní možnost, jak je ovlivnit takovým způsobem, aby to bylo cítit. Zmiňovaný kysličník uhličitý je produkován leččímž, ale člověkem jenom ze 3,5% toho objemu a z toho 3,5% zase jenom 7-8% se vyrábí v uvozovkách nebo vzniká působením člověka v Evropě. Tak si považte, jak Evropa, která se cítí lídrem v této problematice a chce utrácet podle paní předsedkyně Evropské komise ne stovky miliard eur, ale biliony eur, to zaznělo v Dubaji teďka, tak jaký to může mít význam, ale hlavně, co to bude stát a co nám to přinese. Jsem přesvědčen, že nám to nepřinese nic, než vyrožené hospodářské ztráty, nákladnost a další inflaci. Podívejme se na to ještě z jiného pohledu, nechci to protahovat, protože čas běží. Podívejme se na to z toho pohledu, co tady vlastně se dlouhodobě řeší. Elektromobily. Já osobně nejsem vůbec proti elektromobilům. Určitě do center měst jsou v lečem vhodné, prostě centra měst budou čistější. Ale tvrdit o elektromilen, že to celkově je to ekologický projekt, je zase naprostý nesmysl, už jenom proto, že ta elektřina se musí také někde vyrobit a samozřejmě už vůbec nemluvím o bateriích, jejich vzniku a následné likvidaci, o tom, že většina jich vzniká v Číně, nikoli v Evropě jich prostě vzniká minimum. Další věc je, co bych chtěl k tomu říct, je to, že to, co nejvíce mi na tom projektu nelíbí, jsou časové úseky, které bychom jako jednotlivé státy měli plnit. A to je ten požadavek na rok 1935 jako zákaz prodeje spalovacích motorů, byť s určitými výjimkami, jako je syntetický benzín. Ten syntetický benzín bude ovšem natolik drahý, že to vlastně znamená to též zákaz spalovacích motorů. Co s tím? Myslím si, že vláda, ať už jakákoliv, ale především ta, co je nyní u moci, by měla Green Deal jednoznačně odmítnout. A takovou tu mantru, že se s tím nedá nic dělat, to je potřeba jednoznačně také odmítnout. Green Dealu, vlastně co živí Green Deal? Samozřejmě politici, to je jasné, a pak ty emisní povolenky, které mají dodávat tomu tu finanční stránku věcí. Ty emisní povolenky, ale jak víme, se zdražují, což může pro politiky znamenat větší přínos do rozpočtu té které země, a asi to tak opravdu je, ale rozhodně se to nevyrovná nákladům jednotlivých států s celou touto problematikou Green Dealu spojených. Já bych chtěl závěrem jenom říct, že Green Deal a emisní povolenky bychom měli jako Česká republika odmítnout a čím dřív, tím líp, protože žádný rácio natož pak ochranu životního prostředí to sebou nepřináší. Na rozloučenou ještě ukážu, v řadě poslanců náš spolek poslal tuto brožurku. Bylo to tuším 3. nebo 4. září, je to brožurka Stop Green Deal. A pevně věřím, že aspoň neformálně jste se na ní podívali, v každém případě ta problematika Green Dealu je tam rozvedena, neříkám, že úplně dopodrobna, ale podle mého názoru velmi přehledně a někteří poslanci také se se mnou na to konto spojili. Děkuju všem, děkuju pane předsedo. Dobré odpoledne, vážený pane předsedo, vážené paní poslankyně, páni poslanci, vážení hosté. Nejdříve poděkuji za pozvání, že jsem zde mohl vystoupit. Mé jméno je Čížek, který a jsem předsedou Think Tanku Realistická energetika a ekologie. Vemu to velice, velice zkrátka, protože
šlo by tady povídat aspoň 2 hodiny. Mám tady přednášku, tam má asi 130 slajdů a všechno, co tady padlo, by bylo možné dokázat na určitých číslech. Já se pokusím upozornit na ten prazáklad, proč se dneska vlastně dostáváme, proč jsme v těch problémů. Ten problém se týká toho, že jsme se rozhodli z nějakých důvodů odstoupit od energie, kterou nám dávaly fosilní zdroje, a ta energie je obrovsky hustá. Když porovnáte disponibilní tok energie, kterou nám dává slunce, to je ta solární konstanta, která se potom přemění působením sil oteplení ochlazení ve vítr, tak hustota této energie, když ji přepočtete na režim 24/7 365 dní, protože ta civilizace potřebuje tu energii v tomto režimu, v jiném prostě nemůže fungovat, tak tato energie z větru a slunce je 10 000krát, ten tok je 10 000krát řidší než z fosilních paliv. Takže nahradit něco, co je 10 000krát řidší, prostě prakticky ani nejde. Porovnáme-li fosilní paliva zase naopak s jádrem, energetickou hustotu toho paliva jako takového, tak rozdíl mezi fosilními palivy a jádrem je 2 000 000krát větší. A to je také důvod, ještě pak jsou ta biopaliva, ty různé biostanice a podobné věci, tam je ještě větší problém, protože my dostáváme v rámci zákona zachování energie, tak tu jedinou energii, kterou dostaneme zadarmo, je energie ze slunce, a to se nám přemění fotosyntézou pouhé 1%. A celému dobrému problému se říká železný zákon hustoty výkonu. Ten zní, čím nižší je hustota výkonu, tím větší je náročnost na zdroje. To znamená, když si spočtete, kolik železa, betonu se spotřebuje na výstavbu větrné elektrárny a výstavbu Temelína, a přepočítáte-li to na dodávky, tak na vás koukají čísla 40x tolik oceli a zhruba 10x tolik betonu. To všechno je jenom energie, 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 protože ve vesmíru nic jiného než energie není. A tento železný zákon hustoty výkonu taky ukazuje, proč dneska má problémy Gamesa a všechny tyto záležitosti, a proč jsme se dostali do té situace, kdy jaksi jsme v krizi. Ten organismus, ta civilizace, to je i civilizace, jenom fyzikální organismus, nemá dostatek dostupné energie, kterou by mohla disponovat a pohánět se. Takže to je tento základní problém, kdy vlastně, vrátím se krátku k tomu Green Dealu, na druhé straně Green Dealu je napsáno, zajistíme oddělení růstu od spotřeby a produkce odpadu. To je čistokrevné perpetuum mobile. Nemůže to fungovat. Má-li se ta civilizace hýbat, musí dostávat energii. Nelze to prostě oddělit. Mnohdy se tvrdí, že to jde. A já mám takový konkrétní příklad. Prodám-li doly, prodám-li hutě, získám-li za to peníze, pořídím si banku, tak můžu s jedním počítačem dělat ekologickou jaksi hospodářství a mít obrovský HDP, ale ty moje peníze se v té energii točí někde na druhé straně země koule. Takže prostě energii neutečeme, její celý vesmír, a to je tak všechno. Jenom ještě v krátce, to, co se děje dneska v Německu, doporučuji podívat se na web Agora Energiewende.de a uvidíte tam, jak bez fosilních zdrojů by dneska Německo prakticky stálo. A když to rozvinou, tam je taky future, budoucnost web, že se můžete podívat, jak by to Německo při těchto klimatických podmínkách posledních 31 dnů fungovalo v okamžiku, kdy bude mít 60 nebo 80% obnovitelných zdrojů. Zase by byly dny dlouhé, několik týdnů taky, kdy prostě to Německo by nefungovalo. Nefungovali bychom ani my. Povídání o tom, že jí dovezeme tu elektřinu, nedovezeme ji. Kde nic není, ani čert nebere, jak říkali naše babičky. Oni to v těch svých příslovích měli krásně srovnaný. A ještě nakonec rychlé varování. Říkáme, a slyšeli jsme to tady minulý týden ve sněmovně na 2 schůzích, které se týkaly energetiky, že prostě
To zálohování těch nestabilních zdrojů zajistíme plynem. Je to možné, že ho zajistíme plynem. Teoreticky to možné je, ale prosím, věnujte pozornost jednomu sdělení, co přišlo z Evropské komise, je to boj s metanem. My v současné době tvrdíme, že plynové emise jsou na polovině z uhlí. To ale platí od hořáku po komín. A to opatření boje proti metanu je o tom, že započneme kompletní emise všech těch úniků od toho vrtu až k tomu hořáku. A v tom okamžiku se nám může stát, že ten frakovaný plyn z Ameriky nebo z Kataru, stlačovaný, kapalňovaný, bude mít emise třeba dvakrát nebo třikrát větší než uhlí. V tom okamžiku jsme se dostali ještě do horší situace, než jsme dneska. Prosím, věnujme tomuhle tomu pozornost a nedělejme si iluze. Náš pes se fakt nerozletí. O tom rozhoduje někdo úplně jiný, dokud mu nenarostou křídla. Nikdy to tak nebude fungovat, takže s řídkou energií naši civilizaci, s tou obrovskou kinetickou energií, která je vtělená do těch letadel, lodí, který nám vozí to výnos někde z Austrálie, když to přepočtete, tak ta cena se tam promítne do toho třeba korunou, dvěma, třema, do té lahve. A to je jenom všechno o energii. Takže pokud nebudeme mít energii jako každý živý organismus, končíme, jsme mrtví. Život bez energie neexistuje. Děkuji vám za pozornost. Takže vážený pane předsedo, vážení poslanci, vážené poslankyně, vážení hosté, já se budu snažit reagovat na celou řadu velmi zajímavých podnětů a informací ohledně energetické situace. Nejdřív začnu s těmi strategickými aktivy v některých zemích, ať už zde byla zmiňována EDF, nebo byla zmiňována německá společnost Uniper. V České republice v tuto chvíli neexistuje 100% státem vlastněný žádný obchodník a ten projekt se připravuje. Tím pádem jako ta tvrzení, že Česká republika by měla uzavřít nějaký kontrakt, tak Česká republika sama o sobě nemá žádný nástroj, jak to udělat. A první krok pro to, aby se mohla, řekněme, nějaký dlouhodobý kontrakt uzavřít, tak je potřeba nejdřív mít toho obchodníka, prostřednictvím kterého ten dlouhodobý kontrakt je možné uzavřít. Co se týká zestátnění těch jednotlivých společností, nebo respektive vstup státu do některých společností, tak víte, že vlastně vláda udělala několik kroků a jeden ten krok je zmiňován v té vaší právě i petici, tuším pod bodem číslo 6, a to je problematika zásobníků. Podařilo se zrealizovat akvizice, nákup zásobníků od společnosti RWE Gas Storage, všech těch 6 zásobníků, které společnost RWE vlastnila na území České republiky. Stát prostřednictvím společnosti ČEPS nakoupil, tedy v tuto chvíli se vlastně celý ten projekt finalizuje a prakticky je hotový. Stále v České republice jsou ještě 2 společnosti, jeden zásobník vlastní společnost MND, druhý zásobník, který není napojen na českou plynárenskou soustavu, je připojen na soustavu plynárenskou Slovenska. Je to zásobník SPP. Další akvizice, která se provedla a byl tedy ten vstup státu do energetické firmy, tak byl nákup společnosti Net for Gas. Zde se jednalo společnost, která byla zprivatizovaná před zhruba 12 lety. Následně ta společnost byla koupena americkými fondy a společně i s rakouskými fondy nebo s rakouskou společností a podařilo se sfinalizovat tu akvizici také v letošním roce a ceny jsou dohodnuté a to, co teď probíhá, tak je
vlastně ověřování ještě těch jednotlivých dokumentů u Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a ještě tam je diskuze s Evropskou institucí, protože společnost Net4Gas měla kontrakt se společností Gazprom právě na přepravu plynu, tak pokud se jedná o společnost, která tam má nějakou vazbu na ruské firmy, tak je potřeba, aby to prošlo ještě tím jedním kontrolním orgánem. Kam mířím vlastně v této oblasti? Je vidět vlastně, že v tom bodě 6 jsme se snažili a naplnili jste to, co je i ve zmíněné petici a bylo to realizováno tedy prostřednictvím společnosti ČEPS, kdy zároveň předpokládáme, že vytvoříme nějaký znovu energetický holding, kde tato strategická aktiva budou součástí nebo budou přímo řízená pod kontrolou Ministerstva průmyslu a obchodu, tak abychom mohli v případě krizových situacích zareagovat na trh. Co se týká burzy, ať už lipská burza nebo holandská burza, která zde byla zmíněna, TTF, je pravda, že neexistuje žádný kontrakt nebo neexistuje žádná smlouva nebo žádná povinnost, aby jednotliví obchodníci prodávali ať už elektřinu nebo plyn prostřednictvím těchto platform. Většina kontraktů třeba v České republice je právě napřímo. Problém, který zde ale upřímně vidí, je hospodářská soutěž a to tedy vlastně donutit ty soukromé firmy, aby prodávaly ať už elektřinu nebo plyn za nižší, než jsou tržní ceny, protože tam by samozřejmě mohli být napadnuti svými akcionáři, že neplní vlastně tu manažerskou činnost, kterou v těch jednotlivých společnostích mohou dělat. Některé ty státy, tak jak tady bylo zmiňováno, to právě dělali prostřednictvím těch státních firm a vlastně zadlužovali ty jednotlivé firmy a snažili se pomáhat těm jednotlivým skupinám. Proto, abychom to mohli udělat tady v České republice, tak je potřeba, znovu opakuji, jakoby zřídit nějakou takovou tu státní firmu a musí se potom řešit, jestli se nejedná o veřejnou podporu v rámci tohoto. Co se týká problematiky LNG, myslím si, že se také zavnímaly ty akvizice, které se povedly, respektive rezervace kapacity. My jsme, a v tuto chvíli to bylo prostřednictvím společnosti ČES, která má největší zkušenosti v rámci těchto akvizic, jsme měli celou řadu jednání, ať už s Holandskem zmíněným, nebo s Norskem zmíněným, nebo i africkými státy, případně asijskými státy, ohledně různých nabídek, ať už dlouhodobých kontraktů, nebo rezervace nějaké kapacity v rámci těch takzvaných LNG terminálů. Musím říct, že některé ty nabídky, které jsou, tak nejsou tak výhodné, tak jak se zdá, jsou právě spojené o těch jednotlivých společností, právě s burzou, kde jsou tam minimální takzvané flory, co se týká minimální té ceny, což zase z pohledu nějakého dlouhodobého strategického, kdy většina analytických společností, mezinárodních analytických společností předpokládá, že do 3 let dojde ke snížení té ceny plynu stejně tak, jak je cena na Henry Hubu, což je americký hub, co se týká plynu, tak vlastně jako uzavírat nějaký dlouhodobý kontrakt, který by byl navázaný právě na TTF, kde by byl třeba jenom nějaká úspora 5%, je v tuto chvíli velmi, velmi rizikové. To, co nebylo rizikové, nebo respektive může být rizikové, ale stát do toho šel, tak jsou ty LNG terminály. Podařilo se získat vlastně kapacitu LNG terminálu v Enzhafen, jsou to 3 miliardy kubíků na 5 let, je to do roku 2027. Následně se podařilo v minulém týdnu to bylo dohodnout kapacitu v pevném terminálu ve městě Stade, kde se jedná o kapacitu 2 miliardy kubíků, které by následně od roku 2027. Ta kapacita je rezervovaná nikoliv na 5 let, ale je rezervovaná na 15 let. Tím pádem jako je předpoklad, nebo respektive je tam ten dlouhodobý
kontrakt nebo dodávka, když potom budeme dále se snažit vyjednávat nějaký dlouhodobější kontrakt za lepších podmínek, tak zároveň můžeme i říct, a máme tady i terminál, nebo je tady připravený terminál, který je schopen těch 15 let ten plyn odebírat. Protože když přijdete k těmto společnostem, tak taky musíte vždycky říct, kam ten plyn vám mají dodat, tak abyste měli tu protistranu. Co se týká zastropování cen, vláda vlastně, když přistoupila k zastropování cen energií v loňském roce, tak ty odhady, které byly, tak byly na úrovni 25 tisíc za megawatt hodinu pro konečné zákazníky. Kdyby nepřistoupila k tomu, že by zastropovala ceny, ať už na úrovni těch cenových stropů té vlastní silové elektřiny, kde ten strop byl na 200 euro, tak musela přistoupit i ke snížení regulovaných plateb a kompenzace regulovaných plateb. Proto teď dochází vlastně k tomu nárůstu těch regulovaných plateb. Ono fakticky ten objem těch prostředků je vlastně úplně stejný jak v loňském roce nebo předloňském roce, respektive v tom příštím roce ten objem prostředků bude nepatrně nižší, protože ta částka, kterou musíte vynaložit na to, že zde máte sítě, poplatky za obnovitelné zdroje systému a služby se pohybuje někde okolo 118 miliard, na ten příští rok je předpoklad 112 miliard a je zřejmé, pokud se tam dá kompenzace 60 miliard, takže tam ten nárůst prostě musí být v této výši. Na druhou stranu, vůči tomu jde ten pokles té silové elektřiny, který vlastně ve finále hovoří o tom, že ten meziroční nárůst vůči cenovému stropu není téměř žádný u těch aktivních zákazníků. Co se týká zastropování cen u výrobců, nebylo to v tu chvíli možné, protože na to nebyla legislativa, myslím, evropská legislativa. Zároveň vy byste neměli tu garanci, že ty další mezičlánky, které tam jsou, protože většinou ten výrobce má tam velkou obchod tam má potom malou obchod a malou obchod to potom dodá konečným zákazníkům. Tak vy jste neměli celý ten řetězec podchycený, proto se musel jít od konce. Pak následně v rámci vyjednávání Rady pro energetiky došlo i schválení takzvaného dočasného krizového rámce, kdy ten dočasný krizový rámec umožnil, že se může za prvé přijít s windfall tax a za druhé, že se umožňuje i řešit ty takzvané inframarginální kepy, což znamená, že vlastně zastropováváte u těch výrobců tu cenu a tím pádem dostanete ty prostředky, které můžete potom vynaložit vůči těm vyšším nákladům, co mají konečné zákazníky vůči těm stropům. Zároveň ale pozor, možná jedno upřesnění, co se týká obchodníků a nákupů silové elektřiny. Není to tak, že by vlastně ty obchodníci nebyli motivováni k tomu, aby nakupovali dražší elektřinu, nebo naopak, aby prodali tu elektřinu, kterou mají, nebo měli v té minulosti, a vůči tomu nakoupili dražší elektřinu, protože měli zde jistotu, že byli kompenzováni od státu. Byl poměrně složitý mechanismus udělaný, jsou to ta jednotlivá nařízení, která vláda schválila, bylo těch nařízení téměř asi 6, která vlastně rozdělovala jednotlivé zákazníky do jednotlivých skupin, je tam asi 8 skupin, zároveň i kontrolovala přesně ten den, jaké portfolio zákazníků ten obchodník má a vůči tomu se porovnávalo, jestli ten obchodník to neprodal to portfolio a nenakoupil na něj jinou elektřinu, pokud to takto udělal, tak neměl nárok na žádnou kompenzaci. Zároveň pokud dokupoval tu cenu, tak ta cena se brala z průměru, který byl v rámci spotu, a maximální k tomu, nebo byla na to daná pevně stanovená marže, za kolik, která se dávala právě k tomu spotu a jestli ten obchodník nakoupil za vyšší cenu, než byla ta průměrná cena na tom trhu plus ta předem stanovená marže, tak mu bylo kompenzováno jenom tento rozdíl, ten zbytek mu kompenzován nebyl. Takže naopak ty obchodníci byli motivováni k tomu, aby nakupovali, když už museli dokupovat, tak aby dokupovali za nižší ceny. Tak, rozdíl cen mezi Německem a Českou republikou. Jak tady bylo zmíněno, 15 euro a 200 euro. Ano, toto se stalo a dám k tomu nějaké statistiky. V roce 2012 v Německu rozdíl cen mezi Německem a Českou republikou a budeme se bavit o deltě 50 euro. Tak v roce 2012 byly pouze 4 hodiny v roce, kdy v České republice, kdy v Německu, pardon, byla elektřina o
4 hodiny v roce o 50 euro, kdy byla elektřina nižší než v České republice. V loňském roce už bylo 877 hodin v roce, kdy v Německu byla cena elektřiny o 50 euro nižší než v České republice. Za první dva kvartály v letošním roce už to bylo 250 hodin, kdy byla elektřina o 50 euro v Německu nižší než v České republice. A nebyla ani jedna hodina, kdyby v České republice byla elektřina nižší o 50 euro naopak než v Německu. Co z toho vyplývá? Vyplývá z toho, že je výhodné nakupovat elektřinu z Německa, protože tak, jak vidíte, minimálně 250 hodin v roce ta elektřina byla o více jak 50 euro levnější v Německu než v České republice a naopak nebyla ani jedna hodina v letošním roce, kdyby v České republice byla ta elektřina levnější než v Německu. Tak. Co se týká Green Dealu, emisní povolenky, já si myslím taky, že nesprávně, jak je provázanost Market Stability Reserve emisní povolenky systém. Myslím si, že by to mělo být provázáno tak, že v případě, když ta cena roste příliš, takže se do toho systému ty povolenky dávají a naopak, když cena na trhu je nižší za povolenku, než co by měla být, tak se ty povolenky zase si systému berou, tak aby to na sebe dokázalo lépe reagovat. Nicméně v rámci potom 27 a projednávání tady toho, kdy my jsme navrhovali, aby se lépe toto provázalo, tak jsme byli tuším podpořeni jenom Maďary a Slováky a Poláky a potřebovali jsme k tomu většinu, která se nedala prosadit, takže uvidíme, jestli v následujících letech se ten systém dokáže více provázat. Co se týká Green Dealu a té současné situace, je zde daná evropská legislativa, jsou zde dány závazné cíle, které jednotlivé členské státy se snaží plnit a snaží se jakoby reagovat na ty cíle s nejlepším vědomím a svědomím. Náš energetický mix, tak jak my si myslíme, že by měl být postaven do roku 2030 a následně do roku 2050, hovoří o tom, že chceme v maximální možné míře využít stávající lokality jaderných elektráren pro to, aby se využily a tím pádem ať už obnovily, nebo naopak doplnily a je jedno, jestli to budou velké nebo malé bloky, bude samozřejmě záležet na té ekonomice, která bude výhodnější a bude samozřejmě i záležet na tom časovém aspektu, kdy u těch menších bloků, kdy se předpokládá, že to budou, řekněme, kaskádové instalace, které se dokáží, řekněme, velmi rychle, ve velmi krátkém časovém horizontu zrealizovat, tak mohou být výhodnější díky tomu časovému aspektu cenově než ty větší bloky. Uvidíme, jak to bude, takže to je základ energetického mixu, kdy se předpokládá, že se ten podíl jaderné energie ještě zvýší, než je současný stav. Co se týká OZE, tak my předpokládáme, že bychom chtěli zpětinásobit ten současný podíl obnovitelných zdrojů ze 2 GW v rámci solární energie na 10 GW, co se týká větru z těch 350 MW na 1,5 GW ve větru. Zdroje na to jsou v rámci modernizačního fondu, jsou to ty povolenky, které se získávají právě v rámci těch jednotlivých aukcí, jsou tam ještě solidární povolenky a tak dále, kde ten předpoklad do roku 2030 je, že minimálně v tomto fondu bude zhruba nějakých 500 miliard korun, které se dají využít právě na ta investiční opatření. Když vezmeme, že se ta míra dotace pohybuje někde okolo 30-40%, tak máme zhruba 1,5 bilionu korun, které dokážeme na ta jednotlivá opatření využít a na jiná opatření než snižování energetické účinnosti, úspora energií, obnovitelné zdroje, se ty prostředky použít nedají. Tak. Poplatek, poslední věc, a snad jsem na nic nezapomněl, poplatek za obnovitelné zdroje. To, co v současné době platíme, poplatek za obnovitelné zdroje, tak je z roku 2009-10, kdy vlastně v zákoně existovala zarážka, kdy ta zarážka říkala, že meziročně není možné snížit tu provozní podporu o více jak 5%, kdy následně tedy
v roce 2011 se ta zarážka ze zákona, zákonem 165, podařilo zrušit. Víte, že tam byly ty problémy, které vlastně reagovaly na to, že investiční vlastně náročnost těch jednotlivých zdrojů klesla o více jak 70% a tím pádem potom ta rentabilita těch některých projektů byla velmi výhodná. Čistě matematicky za 7 let se dokázali vrátit, než ta předpokládaná návratnost, která byla stanovena na nějakých 20 let. Následně proběhla notifikační rozhodnutí a notifikační řízení, kdy byl požadavek ze strany Evropské komise a i tedy z České republiky, jsme to respektovali, aby proběhla kontrola překompenzace těch jednotlivých zdrojů. Ta kontrola překompenzace probíhá každý rok. Každý rok se vždycky kontrolují ty zdroje, které byly uvedeny do provozu před 10 lety. Zároveň byla i zvýšena v roce 2020 solární daň, kde vlastně ten solární odvod byl zpátky zaveden nejenom na ty zdroje uvedené do roku 2010, ale vrátil se i na zdroje uvedené do roku 2009. Ta solární daň byla zvedla o nějakých 50%, což zpátky je výnos do státního rozpočtu, který se následně používá na financování těch jednotlivých zdrojů. Jenom pro představu, roční náklad na obnovitelné zdroje se pohybuje někde okolo 45 miliard, na příští rok je odhad, že to bude 36 miliard, ta cena je nižší díky tomu, že je vyšší cena elektřiny na trhu, tím pádem ta kompenzace je nižší. Toto budeme platit do roku 2030, kdy vlastně skončí zákonem garantovaná doba podpory. Ostatní nové podpory, které v tuto chvíli, kdy se vypisují, tak se vypisují na takzvaném principu oboustranný zelený bonus, hodinový zelený bonus, což znamená, že když ta situace na tom trhu je výhodnější, že ta cena je vyšší, tak naopak jakoby ty získané prostředky jdou zpátky do státního rozpočtu a v případě, když cena na trhu je nižší, tak ten stát tam dává garanci, takže to je jedna část. A druhá část jde vysloveně jenom z investičních dotací, tím pádem tam není ta 20 nebo 15 letá garantovaná doba návratnosti, tak jak byla v těch předcházejících letech. Takže u tohoto jsou vždy ty zdroje realizovány tak, aby se nestalo to, co se stalo v minulosti. A doufám, že jsem se snažil zareagovat na všechny otázky. Děkuji. Děkujeme. Nyní tedy otvírám rozpravu k tomuto bodu. Přednostní slovo by tedy dostali podle toho, kde z rychlostí nebo podle těch dosavadních pravidel poslanci, členové výboru a poslanci ostatní. Takže hlásí se poslanec Stanislav Berkovec za výbor a pak už tady vidím přihlášené poslance SPD. Takže tady vidím pořadí pan poslanec, pan poslanec Košarová vidím. Potom pan poslanec Koten se hlásí, pan poslanec Černý a zatím tedy ten slovo má poslanec Berkovec zatím. Prosím. Děkuji, pane předsedo, přihlásím. Jestli dovolíte, pokud to bude možné, pane předsedo, já bych ten svůj čas rád věnoval pánovi, který tady přišel s patenty a má pro nás informace týkající se ochrany dušenice. Pokud by to možné, tak samozřejmě vy si vymezte ten časový rámec. Děkuji. Dobře, tak podle pravidel tedy jako první mluví poslanci a potom tedy zástupci vedení či veřejnost. Takže bychom potom pan potom tedy pan veřejnosti a na všechny to je určitě. Jo, takže pojďme to tedy zkrátit z toho důvodu, protože čas máme do 16.30, abychom přijali usnesení. Tak já tady požádám paní poslankyni Košarovou, připraví se pan poslanec Berkovce, který nechci nikoho omezovat, jo, jenom vyzývám k tomu, aby se stalo nějaké diskuze a nějaké usnesení. Prosím. Děkuji za slovo. Vážené poslankyně, vážení poslanci, hosté, kdo mě zná, tak ví, že se problémem s cen energií zabývám delší dobu. Minulý rok jsem podala skoro 10 pozměňovacích návrhů, které by řešily cenu energií a plynu, které by pomohly našim občanům a firem. Děkuji za slovo ještě jednou, vážené poslankyně, vážení poslanci, hosté.
Kdo mě zná, tak ví, že jsem i minulé období podávala několik pozměňovacích návrhů, které se týkaly cen energií a plynu, které by pomohly našim občanům a firem. Také to musí zaznít, že nikdo kromě spekulantů nás nenutí českou elektřinu vyrobenou v naší republice prodávat za výrobní ceny a obchodovat na burzovní ryze spekulativní ceny. A koncová cena elektřiny pro domácnost, včetně všech daní a poplatků, by neměla překročit 3 koruny za kilowatt hodinu. Jinými slovy, v důsledku vládou vyvolaného zvýšení cen energií pro jejich spotřebitele klesne v případě domácností jejich koupěschopná poptávka a v případě firem jejich příjmy a tudíž i daňové odvody. Podle výpočtu Svazu průmyslu a dopravy povede tento vládní krok ke zdražení elektřiny tuzemským firmám v energeticky náročných provozech až na 3x. Podle vyjádření Ocelářské unie půjde v konkrétních případech ocelářských firm o stovky milionů korun dodatečných nákladů za rok. A k takovému kroku dochází za situace, kdy všechny sousední státy i další evropské země a jejich vlády podnikají taková opatření, aby svému domácímu průmyslu s náklady na energie pomohly. Kroky této vlády, včetně jejich rozpočtových kroků, tak mimo jiné přímo ohrožují konkurenceschopnost českého průmyslu a znemožňují všem našim energeticky náročnějším odvětvím možnost rovnocenně konkurovat firmám ze třetích zemí i firmám evropským. Zmíněný přenos poplatků na podporu obnovitelných zdrojů energií a dalších energetických regulačních poplatků na firmy a domácnosti rovněž zvýší daňové zatížení občanů a firem. Alarmující by pro nás mělo být, že v současné době mají problémy, ať už zmíním Huť Liberty, která požádala o ochranu před věřiteli. Zvýšením regulované ceny elektřiny to ohrozí i fungování třineckých elektráren, oceláren. No a pokud nebude prodloužena výjimka na dovoz oceli z Ruska, tak končí i Vítkovice Steel. Mluvíme o možném propouštění více jak 7 000 zaměstnanců a to nemluvím o dalších, kteří jsou jejich subdodavateli. Na mimořádné schůzi, která se konala ve čtvrtek, jsem se ptala vlády a pana ministra Síkely, jakým způsobem kontroluje ERÚ oprávněnost a velikost nákladů, včetně investic distributorů a ČEPS, které se promítají do regulace cen. Kolik osobních kontrol vykonali pracovníci ERÚ u distributorů a ČEPS a kolik miliard korun požadavků na zahrnutí nákladů, včetně investic distributorů a ČEPS do regulace cen, které bylo v letech 2000 až 2022 u ERÚ uplatněno. Kolik procent z těchto nákladů ERÚ v jednotlivých letech 2020 až 2022 neschválil, protože nebyly použity ve prospěch českých spotřebitelů. A tak bych mohla pokračovat. Každopádně mi na to nebylo odpovězeno a proto budu podávat i na pana ministra Síkelu písemnou interpelaci. Na závěr bych jenom chtěla říci, že ti, kdo do nebes vynášejí dneska obnovitelné zdroje energie, že jsou nejefektivnější a budoucnost energetiky by měly mít zákonem nařízeno, že mohou využívat elektřinu pouze z obnovitelných zdrojů energie. Taková léčba by je probudila. Děkuji. Děkuji za slovo. Já se vrátím trošičku do minulosti, protože tato zcela zásadně ovlivňuje ty ceny energií. My jsme tady v roce 2020 přijali zákon o takzvané nízkouhlíkové energetice. Samozřejmě to bylo v souvislosti s dostavbou jaderné elektrárny Dukovany. Ta stávající pětikoalice tento zákon poměrně statečně blokovala, protože chtěla vyřadit některé firmy, které jsou schopny stavět jaderné elektrárny, také chtěla vyřadit z tendru. To znamená, tento zákon se opozdil minimálně o rok, možná o delší dobu. V případě dostavby jaderné elektrárny Dukovany bychom měli k dispozici 1200 MW s roční produkcí zhruba 9 terawatt hodin elektrické energie, nicméně je to pouze 1/10 celkové spotřeby České republiky. Bohužel ta elektrárna nebo tu elektrárnu je možné postavit s tím, že začne fungovat až někdy v roce 2036, a to je velmi optimistický scénář. Dá se říci, že teď na klimatické konferenci v Dubaji náš pan premiér Fiala podepsal dohodu, kdy tedy hodlá uzavřít do roku 2033 všechny
uhelné elektrárny v České republice. Jak tady říkali již mí předřečníci, v té celkové spotřebě České republiky to reprezentuje 40% vyrobené elektrické energie. Já se tedy ptám, kde tedy těch 40% elektrické energie Česká republika pro svůj průmysl a pro své občany získá. Já to považuji, tady ten podpis pana premiéra Fialy na té klimatické konferenci, za skutečně velký hazard, jak s občany v České republice, tak i s firmami v České republice. Co se týká té klimatické konference v Dubaji, je tam ještě další věc, ke které se pan premiér zavázal a ke které tedy zavázal i Českou republiku. A je to platba 90 milionů na činnost zeleného klimatického fondu, a to tedy jenom do roku 2027. Já si myslím, že i to zastropování té elektrické energie v tom loňském roce bylo za prvé pozdě, a za druhé, určitě bylo potřebné zastropovat tu energii u výrobců, ale bohužel ta produkce je obvykle na rok dopředu vyprodána. Nechápu tedy, proč to vláda neudělala již v loňském roce a nehodlá to udělat ani v letošním, aby na ty následující roky, jako je například rok 2025, tak aby ta elektrická energie už byla v nějaké normální výši. Jak tedy pro podniky, tak pro obyčejné spotřebitele. Co se týká toho Green Dealu, tak bohužel se tady setkávám s názorem, a většina lidí už to vidí také. Samozřejmě to okřídlené komunistické heslo poručíme větru, dešti, já bych to říkal teďka trošičku jinak, poručíme větru, tedy větrníkům, a poručíme slunci, aby nám vyráběla elektrickou energii, ale bohužel jsou to velmi nestabilní zdroje a tyto nestabilní zdroje se dají používat pouze v kombinaci ze zdroji, které je možné rychle zapnout a vypnout, jako například paroplynové anebo přečerpávací elektrárny. Ale těch tady bohužel nemáme dostatek, takže skutečně budoucnost je v tom jádru. Jenom doufejme, že nějaká další vláda se probere a bude to dělat diametrálně odlišně od této současné vlády. Děkuji za pozornost. Vážený pane předsedo, děkuji za slovo, vážené poslankyně, vážení poslanci, vážené dámy, vážení pánové. Bohužel vidím, že jsme v časovém presu, měl jsem trošku delší projev, který jsem zkrátil, a pokusím se to zkrátit ještě víc. Chtěl bych říct, že veškeré body této předložené petice jsou témata, které my v hnutí SPD podporujeme a prosazujeme. Mnohokrát jsme na vládu tlačili například ohledně emisních povolenek nebo ohledně té nepříjemné situace s Evropskou energetickou burzou v Lipsku. Naším prvotním zájmem byla vždy, je a bude Česká republika a její občané. Vládní strany nás bohužel nikdy nevyslyšely a na plénu se tak mnohdy v souvislosti s energetikou hlasovalo proti českým občanům. Bohužel. Vládě jakoby nevadilo, že zde platíme jednu z nejvyšších cen za elektřinu, i když ji umíme levně vyrobit i vyvést. Já osobně jsem například v této souvislosti v červnu 22 interpeloval pana předsedu vlády, protože energetická skupina Seven Energy vlastně nabídla levnou elektřinu, která by se nakoupila přímo bez nutnosti prodávat je přes tuto nechvalně známou lipskou burzu. Mnoho týdnů se kolem toho nedělo, neměli jsme vůbec žádné zprávy, jestli a jak se vyjednává. Tak jsem se zeptal premiéra při loňských černových interpelacích znova, jestli vláda tuto nabídku přijme. Premiér odpověděl velmi vyhýbavě a vlastně vůbec neodpověděl. Podstatně hodnotnější informace jsme se nakonec dozvěděli od generálního ředitele této firmy. Dovolím si citovat. My jsme levnou elektřinu vládě nabídli v první polovině roku. Bylo to ve velikosti 3 terawatt hodin. Nicméně z odezvy představitelů státu jsme si vyhodnotili, že o to není zájem a v tuto chvíli už s tím nepočítáme. Konec citace.
Znovu jsem se tedy předsedy vlády na to téma při interpelaci zeptal a při příležitosti asi 2 měsíce později. Jeho odpověď byla opět vyhýbavá, nic jsme se nedozvěděli a snad jen to, že údajně nabídka nebyla výhodná. Jde si z toho vyvodit pouze jediné. Vláda o této nabídce asi vůbec nejednala. My chceme, aby vláda neřešila následky, ale aby řešila příčiny těch problémů. To veškeré jednání přeci neřeší příčinu. My to všichni platíme z vlastních kapes. Když ty finance, co má k dispozici vláda, nejsou ze vzduchu prázdna. Jedná se o finance vybrané na daních z práce českých občanů. Stejně tak jsme v loňském roce tlačili na vládu, aby zastropovala ceny energií. Vláda nakonec k zastropování přistoupila, ale bylo už daleko pozdě. Navíc nezastropovala ceny u výrobců, jak jsme požadovali, ale u distributorů. Co se týká jednotlivých bodů petice, nechci díky času je tady rozebírat. Moji předřečníci už k tomu mnoho řekli a dovolím si jenom závěrem říci, že my za naše hnutí tuto petici podporujeme a doufáme, že se ty body podaří na plénu Poslanecké sněmovny prosadit. Děkuji za pozornost. Že plně podporujeme, jak tady už zaznělo, požadavky petentů na této petici. Jak jste slyšeli vystoupení několika poslanců SPD, tak my tady na tom pracujeme, přesně pro souhladu tu politiku prosazujeme, naší ambicí je být součástí příští vlády a tyto programové body samozřejmě budeme prosazovat a jak už jsem řekl, tak jste slyšeli, že to tady reálně samozřejmě prosazujeme. Se týče samozřejmě toho dalšího postupu, tak teď je potřeba vyvinout maximální tlak na pětikoalice, tak je ale minimálně na zájmy České republiky a nikoli v zájmy koho si v Bruselu, koho si v zahraničí. Takže to je krátce stručně z mé strany, takže ještě jednou chci poděkovat všem petentům, stojíme za vámi, prosazujeme tyto body tady dlouhodobě a budeme tady jako SPD samozřejmě prosazovat i nadále. Tak, děkuju a teď bych dal slovo pánovi tedy z elektrárny Tušimice a sám se zeptám, jestli potom tedy pan Reichl, prosím, a už bychom, jestli můžu poprosit, protože musíme přijmout usnesení, tak bych vás jenom poprosil, že bychom potom přešli na usnesení, jestli byste souhlasili. Dobrý den, já se jmenuji Radek Konstantino Zihlán, bydlím v obci Žíželice, kde máme nějaké veřejně prospěšné stavby. Nejprve teda děkuji, že mi bylo umožněno hovořit. Děkuji, pane Berkovec, za váš přenesený čas. Zaznělo tady spousta věcí a já se cítím jako občan právního státu, takže tady na předřečníka teda z Ministerstva průmyslu a obchodu bych reagoval. Důkaz listinou, tady jestli to někdo zabere, tak je to výpis obchodního rejstříku z roku 2014, který prokazuje, že v roce 2014 existovala na území České republiky nesprivatizovaná elektrárna Českých energetických závodů s IČem 227 72 995, to pro občany a i pro poslance, kteří si to budou chtít prověřit, že tato výrobna elektřiny byla výhradně státní a jestliže byla v roce 2014, kdy je pořízen v říjnu výpis z obchodního rejstříku, což je veřejná listina a tak, jak říkala už kolikrát na plénu Poslanecké sněmovny paní profesorka Válková, musíme tomu věřit, je to veřejná listina. Takže já tomu věřím, že mě nepodvedl krajský soud a že mi dal veřejnou listinu. Tak kam se za 3 měsíce tato elektrárna ztratila? To za prvé. Za druhé, existují záznamy, kdy jsem spolupracoval s Ministerstvem průmyslu a obchodu, kdy jsme lustrovali v roce 14-15 privatizační projekty, kdy nebylo dohledáno,
žádné dokumenty a žádná listina, která by prokazovala, že tento státní majetek, ta výrobna elektřiny, byla předána Fondu národního majetku a ten s ní následně naložil, že udělal tu privatizaci. Jestliže nebyla předána, nedošlo k privatizaci. Dodneška máme státní zdroj. Proč zdroj z této elektrárny neslouží nemocnicím, školám, občanům České republiky? Proč? Ať nám to vysvětlí vláda a ministerstvo průmyslu. Vláda o tomto dokumentu ví o existenci tohoto zdroje. Osobně jsem to vládě oznámil v červnu 2022 bez odezvy. To je první věc. A druhá věc, navázal bych tady na pana předřečníka z ministerstva průmyslu a obchodu. Já mám ten problém, že nelžu, nekradu a nebojím se. Takže řeknu to, co vím a na co mám listinné důkazy. Vy jste nám zapomněl říct taky ten zbytek té pravdy o plynovodu. Všichni tvrdí, že plynovod Netforgas má sloužit k zajištění bezpečnosti trvalých dodávek a tak pro Českou republiku. Všichni víte, že to není pravda. Já, když jsem byl zastupitelem obce Žíželice a projednávalo se u vás na úřadě územní rozhodnutí pro umístění té stavby, toho plynovodu Netforgas, tak už tehdy jsem namítal, že je to levárna na občany a na Českou republiku. A z jakého důvodu chcete zkolaudovat a uvést do trvalého provozu stavbu plynárenského zařízení, která má sloužit pouze k distribuci, nebo pardon, k přenosu přes Českou republiku, kdy dneska, i když jste ji koupili prostřednictvím ČEPSu, tak pro občany nevyčerpáte ani litr, ani kilo a Česká republika z toho vůbec nic nesmí mít? Ten plynovod nesmí vypustit z trubky na území České republiky nic. Takže proč to občanům neřeknete? To je druhá věc. A toliko jenom k tomu, když jste tady namítal některé skutečnosti, které řekl můj předřečník a vlastně zástupce petentů, tady pan doktor, tak buďte taky tak odvážný a ukažte občanům, stejně jako já, důkaz listinou. Máte důkazy, které potvrzují vaše tvrzení o těch cenách a tak dále. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, pane předsedo. Já bych chtěl zareagovat zejména na zástupce ministerstva, nicméně musím se vrátit k jedné věci, kterou tady řekl pan poslanec Koten a ta je naprosto pravdivá. Zase ten podpis toho závazku, že se zbavíme uhelných elektráren do roku 2033, tak jestli se tady bavíme někdy o tom, co jsou to české národní zájmy, tak je to přesně tohleto. Přesně to, na co pan Fiala v Dubaji rezignoval. Protože Evropská unie původně chtěla zavírat uhelné elektrárny do roku 2038. Polsko si vyjednalo výjimku do roku 2048. A my jsme zase ti nejhloupější hujerové, kteří se zaváží to udělat o 5 let dříve, než to chce Evropská unie, a o 15 let dříve, než to chce, musí udělat Polsko. Tak jsme normální, prosím vás pěkně, pojďme už si konečně začít ty věci říkat na rovinu a ne neustále lhát. Víte, ono na tom, já ten projev, já vám nechci vůbec jaksi být ofenzivní vůči vám, to je prostě, vy jste, řekl bych, pane Nedělo, ten poslední, kdo za to může tady, ale vy tomu dokonce ty energetice na rozdíl od pana ministra i rozumíte, ale prostě ten nejzákladnější problém je v tom, že vy neustále jste v tom, uvnitř té krabice, kterou nastavila Evropská unie, ta nám nastavila mantinely a vy nejste schopni nikdo z té vlády se z toho boxu prostě dostat a neustále uvažujete v těch intencích, v těch pravidlech, které říká Evropská unie a to je nepřekročitelné a my s tím nemůžeme nic dělat. To je lež. Můžeme. My dokonce i musíme. Jinak to zaplatí naši občané. A teď krátce jenom fakticky. Prosím vás pěkně, když jsme se bavili o tom obchodníkovi, stát má v ČEZu 70%, ČEZ je současně obchodník. Francie měla v Electricité de France 84%. To už není žádný zásadní rozdíl. A přitom Francie určovala cenu elektřiny vyhláškou. Každý jeden rok určuje vyhláškou. Naprosto natvrdo, nikdo do toho nemůže sáhnout. Až potom vykoupila těch dalších 11% a teď v podstatě kontroluje přes 95% EDF. A víte, co je nejvtipnější? To, co jste tady zmínil, že EDF je v trvalé ztrátě.
Zatímco ČES tady vydělal loni přes 80 miliard. To je ten zásadní problém, protože my tady necháváme vydělávat desítky miliard koncernům a z toho berou 30% ty minoritní akcionáři, zatímco Francie v podstatě zajišťuje svým občanům levnou, dostupnou a stabilní elektřinu. To je ten zásadní rozdíl, že ta francouzská vláda to dělá a naše vláda to nedělá. A kdybychom chtěli, tak ten ČES, tu minoritu vykoupíme raz, dva. Ty nástroje na to existují, já jsem právník, můžeme se o tom pobavit, já vám přesně řeknu, jak to udělat. Mimochodem, když jsme se bavili o tom windfall taxu, tak drtivou většinu z toho zaplatil ČES. Pan ministr Stanjura nám oznamoval loni stálnostně, že z toho budeme mít 85 miliard. Realita bude taková, že z toho nebudeme mít ani 20 miliard a drtivou většinu zaplatí ČES. Protože každý ví, že když dáte windfall tax dopředu, tak ty firmy si prostě upraví zisk a nezaplatí vám ani korunu. Naopak, když spočítáte ty firmy, které kvůli tomu odešly z České republiky, například z koncernu pana Křetínského, které tady platili předtím daň z příjmu, tak vám ještě vyjde to, že ta windfall tax je v celkovém kontextu mínusová. Vy jste na ní nevydělali, vy jste na ní prodělali. Když si to spočítáte úplně veškeré ty efekty. Takže ČES tady máme jako obchodníka, stačí ho koupit, máme tady zákon o cenách, vůbec nikdo proti tomu nemůže říct ani slovo. Stejně tak jako v té Francii, ten soud to tam podržel, tady by to podržel úplně stejně. Pojďme prosím pěkně dodržovat naše zákony a nehrajme si pořád tady na nějaké evropské nesmyslné předpisy. Máme tady zákon o cenách, ten zákon je platný. V momentě, kdy ho budeme dodržovat a odejdeme z toho nesmyslného systému emisních povolenek, tak tady máme cenu elektřiny po 3 koruny za kilowatthodinu. Totálním způsobem to pomůže české ekonomice, českým podnikatelům, českým domácnostem, všem. Prostě zlevníme jim život. Ještě jenom pár těch věcí. Net for gas, bylo to tady zmíněno. Prosím vás pěkně, net for gas je za korunu drahý. Net for gas má obrovské vnitřní dluhy v řádech miliard. Vy jste zachránili ty soukromé investory tím, že jste to vykoupili do státu. Oni by to jinak museli platit. A ten vtip je v tom, dámy a pánové, pokud to nevíte, že přes 70% těch nákladů na ten plyn přes ty trubky platil Gazprom. Ale protože ten kontrakt je vypovězen a Gazprom už to platit nebude, tak přes 70% budou platit občané téhle země od příštího roku. A zase to zdraží plyn. To jste zapomněli těm lidem říct. Přes 70% místo toho, aby to platil Gazprom, tak to budou platit lidi od příštího roku. Za plyn, který jenom přes nás přetéká. LNG, rezervace kapacity, úplně zbytečné. Řešíte následek, neřešíte příčinu. My žádné kapacity nepotřebujeme. My nepotřebujeme žádné LNG, my tady máme trubky, pro boha pěkně. Jenom prosím vás, už si sundejte ty klapky z očí a neustále tu ideologickou nenávist vůči Rusku, která je úplně hloupá, protože vy tady pořád se snažíte lhát těm lidem, že z toho Putin financuje válku. Prosím vás pěkně, to je takový zlomek, co my tam platíme, nebo bychom platili, kdybychom si ten plyn od něj kupovali, nebo tu ropu, že za to nezaplatí ani den té války. Je to úplný nesmysl. A navíc, když to neprodá nám, tak to prodá Číně nebo Indii. Paní Berboková v Německu nám tam říkala, že Rusko sankce obelstilo. Pane jo, ty jsou ale chytrý, že jo? Že to neprodali nám, ale prodali to Číňanům. Prosím vás pěkně, už opravdu si přestaňme lhát do té kapsy. Je to jednoduché, pokud to nekoupíme my, koupí to někdo jiný. Takový je zákon trhu. A my tady prostě si hrajeme, že si rezervujeme někde nějaké kapacity, za tu rezervaci těch kapacit platíme a prostě je to nesmyslně drahé. Ještě jedno, 7,5krát dražší plyn máme než Maďaři. 7,5krát dražší plyn. Zastropování, zase znovu absolutní nesmysl, kdyby kdokoliv z toho ministerstva kdy dělal v biznisu, tak víte, že prostě se dá kupovat daleko podprůměrné ceny a že v podstatě na tom jenom ty firmy obrovským způsobem vydělali a my jsme to zaplatili. Mimochodem to, co jsme zaplatili za to zastropování za ten rok, dámy a pánové, tak za to jsme ten ČES mohli mít. To, co jsme vyhodili za rok z okna, za to jsme si těch 30% toho ČESu mohli koupit. To je neuvěřitelné. My jsme mohli mít navždycky prostě 100% ČESu a místo toho jsme to za jeden rok vyhodili v rámci zastropování. Že 870 hodin v Německu, kdy byla cena nižší než u nás, krásná věc. Pokud bychom měli ČES a nedělali ty nesmysly, zelené šílenosti, které nám tady Evropská unie nařizuje a jednali, stanovili tu cenu podle zákona o cenách, tak nebude za rok ani jedna jediná hodina, kdyby elektřina byla v Německu levnější než u nás. Ani jedna jediná hodina, protože my vyrábíme elektřinu v našich uhelných a atomových elektrárnách výrazně levněji, než ji vyrábí Německo.
To je naprosto jasný fakt. To jsou ty další věci, které jsou ty další náklady a částky, které tu elektřinu zdražují. Pokud bychom se chovali normálně jako řádný hospodář, prosazovali naše národní zájmy, nebude ani jedna hodina za rok, kdy bude v Německu elektřina levnější než u nás. Emisní povolenky, bylo to tady řečeno, emisní povolenky jsou prostě jednoduše podvod. Je to podvod, je to situace, kdy se prostě transferují peníze z kapes lidí a firem na účty největších korporací a pojišťoven a fondů na tomhle světě. Vždy to takhle vymysleli. Tím cílem, vy jste tady říkal, pane řediteli, že s námi bylo jenom Maďarsko, Slovensko a Polsko. No bodej by ne, protože my platíme drtivou většinu těch povolenek. Tyhle čtyři země to platí a v roce 2030 už budou jenom tři země v celé Evropě, které budou emisní povolenky platit. Polsko, Bulharsko a světe div se Česká republika. No tak je jasné, že samozřejmě ta západní Evropa, která z toho těží a která nás vykořisťuje a využívá, takže proto tu ruku nezvedne. To je naprosto jasné. My si to musíme prosadit. Nečekat, že se k nám přidají. Nepřidají. Nikdy. Prostě cílem těch emisních povolenek je neustále zvyšovat tu jejich cenu. Ona neklesne. Cílem je totiž ty uhelné elektrárny zavřít, udělat je ekonomicky nerentabilní. A já jsem s těmi energetiky taky bavil a oni jasně říkají, že už v roce 2026 budou ty elektrárny zavírat. A pak tady budeme potně. A nebude nám fungovat mikrofony, protože tady žádná elektřina prostě nebude. O obnovitelné zdroje zase nesmysl. Nechápu, proč my máme někomu dotovat biznis. Prostě to, co není ekonomicky rentabilní, nemá existovat. Je to jednoduché, jasné. Až to bude ekonomicky rentabilní, ono se to prosadí samo. A já chci říct závěrem jednu věc, kterou považuji za zásadní. Neustále se tady slyšíme ze všech médií od naší vlády, že se musíme zbavit energetické závislosti na Rusku. To není žádná závislost. My s nima máme klasické kontrakty a mohli bychom mít i lepší, kde prostě oni nám něco dodají a my jim za to zaplatíme. Férový obchod. Jestliže je tady nějaká závislost, která tady ničí Českou republiku, která poškozuje naše občany a naše firmy, tak je to závislost na Evropské unii, která nám diktuje Green Deal, která nám diktuje emisní povolenky, která nám diktuje poplatky za obnovitelné zdroje a všechny tyhle další nesmysly. Takže dámy a pánové, pokud chceme tuhle situaci řešit, tak se pojďme zbavovat nikoli v závislosti na Rusku, ale závislosti na Evropské unii. Ta je pro nás škodlivá. Děkuju moc. Já jsem doktor Síla a já nebudu vás zdržovat, dámy a pánové. Já jsem vás chtěl jenom upozornit na to, že SPD v poslanecké sněmovně pracuje a vlastně je tím, jak máte na obrázku, posledním plamínkem naděje, který je schopen tady to, o čem všem jsme tady diskutovali, změnit. A právě proto vás chci vyzvat, pojďme spolupracovat na změně. Děkuji. Ano, tak zkusím aspoň krátce jenom zareagovat na tu situaci s plynem, kdyby ruky nefokázy fungovaly, tak bychom ten plyn tady neměli. Tak jenom dám je vidět, že ten plyn do České republiky proudí v tuto chvíli. Česká republika není transitní země, tím pádem veškerý plyn, který vstupuje do Českou republiku, tak se tady většinou spotřebovává. Takže jenom, jak jste říkal, jestli ty trubky fungují nebo nefungují, jenom systém plynárenský funguje tak, že jsou velké trubky, to jsou ty transitní, které jsou napojeny na distribuci. Ještě donedávna jsme byli jako Česká republika vysoce transitní, máte pravdu, přes Českou republiku zhruba 80% byl transit a 20% bylo pro vlastní spotřebu. Nicméně od té doby, kdy došlo vlastně k porušení Nord Streamu 1, tak z Ruska neproudí přes Nord Stream 1 do České republiky žádný plyn a Česká republika už není transitní. Ty transity, které jsou jenom zlomek z toho celkového podílu. A vlastnictví vlastně státu nemá vůbec vliv na cenotvorbu, ta se děje jinak a řeší právě energetický regulační úřad ve vztahu na to, jestli tam ten transit je nebo není. Co se týká ČEZu, právě těch 30% těch minoritních akcionářů, pokud by v tu
tuto chvíli management, a teď nechci jen bránit, ale pokud by management vlastně prodával pod nákladovou cenou, tak v tu chvíli by je určitě napadli minoritní akcionáři, že vlastně znehodnocují jejich investice. Takže to je ten problém, když se podíváme třeba na Slovensku, když se dohodli se slovenskými elektrárnami, tak tam jsou pouze 3 akcionáři, takže se dokázali dohodnout se všemi najednou. Tady musíte mít dohodu vlastně všech těch, já nevím, jestli tam je 10 000 minoritních akcionářů. Pokud najdete dohodu, tak pak ta šance je. Co se týká regulovaných plateb pro průmysl, v tuto chvíli jakoby probíhají i jednání se zástupci průmyslu, myšleno hospodářská komora, svaz průmyslu a dopravy, a právě se řeší, jakoby zdali budou jakoby v rozpočtu nějaké možnosti ještě kompenzovat ten nárůst těch regulovaných plateb, které tady byly zmíněny. Co se týká kontrol, klidně ten dotaz, paní poslankyně z SPD, dejte na nás, my připravíme odpověď. Jenom principiálně, veškerá data jsou veřejně dostupná na stránkách Energetického regulačního úřadu, jaké jsou oprávněné náklady, jak se dělá cenová metodika, cenová regulace, ta je zpravidla na 5 let, trvá od roku 2021 do roku 2025, 16 měsíců předem úřad o tom informuje, s tím, že jsou tam i vidět rozpad těch jednotlivých nákladů, čeho se to týká. A tak, jak jsem zmiňoval v tom mém příspěvku, ono nedošlo k dvojnásobení těch, jakoby řekněme, nákladů, kteří ty distributoři mají, ale z toho celkového ročního nákladu, který je, tak díky tomu, že v letošním roce vlastně tam byla ta dotace, která se téměř vlastně nahrazuje celou polovinu veškerých těch nákladů, a v příštím roce stát na to již nemá prostředky, aby to kompenzoval, tak tím je způsoben ten nárůst, ne tím, že by distributoři měli vyšší ceny. A ERÚ je oprávněn a má kontrolovat ekonomicky oprávněné náklady, že jsou v rámci těch jednotlivých distributorů. Ale počty kontrol, to doporučuji přímo obrátit se na Energetický regulační úřad. Za mě takto rychlá jenom reakce. Moc vám děkuju, pane předsedo. Já jsem zapomněl poděkovat jednak petentům a jednak poslancům SPD, protože podle mého názoru tohle je prostě společný zájem a měli bychom na tom najít společnou řeč, takže já vím, že tady v téhle věci se opravdu vyvíjíte dlouhodobou snahu, a přesto, že jsme v podstatě političtí konkurenti, tak tady bych chtěl poděkovat a popřát vám v tom hodně úsilí, a jsme připraveni kdykoliv spolupracovat a poskytnout vám jakékoliv informace, protože tohle je náš společný zájem. Pak bych chtěl říct jenom, že z hlediska toho ČEZu to je právě to, co jsem vysvětloval. Zaprvé teda v té Francii 84% a vidíte, minoritní akcionáři neměli šanci. Určuje se to tam vyhláškou už několik let. A za druhé, ten výkup těch 30% je takhle jednoduchý. Ten stát v momentě, kdy má 70%, tak vám teď říkám, že svolám valnou hromadu, tam prosadím 70%, že nebudu rozdělovat příští 20 let zisk na dividendy, ale budu to nechávat ve fondu nerozděleného zisku a dostavovat z toho Dukovany a Temelín, což nutně potřebujeme, a všichni mi to prodají velmi rádi, protože nebudou mít z toho 20 let ani korunu. Prostě ten stát, když se začne chovat jako businessman, tak vám teď a tady garantuju, že těch 30% tady budu mít na stole za 14 dní. Je to úplně jednoduchá záležitost, jenom si někdo musí začít pracovat pro české občany a nikoliv pro minoritní akcionáře ČEZu. A poslední věc, kterou bych se chtěl zeptat, protože jsme se tady o tom bavili, o tom Net4Gasu. Za prvé, jak bude reagovat Česká republika na to, že je zjištěno, že ten Nord Stream, o kterém jste hovořil, že byl zničen, že ho zničila Ukrajina. Byl to teroristický útok na energetickou infrastrukturu, který má přímý dopad na české občany, protože teď to platí čeští občané. Tak jak jsem říkal, Gazprom platil 70%, teď budou platit 70% naše občané. A za druhé, jestli byste dál mohl říct, kolik byla kupní cena za Net4Gas a jaké je saldo pohledávek a závazků, protože já vám teď a tady říkám, že Net4Gas je černá díra
papíra, kde jsou obrovské dluhy, které prostě stát vykoupil a zachránil tím ty soukromé investory zase na úkor českých občanů. Je to totální nesmysl, který jste tady udělali a který v podstatě měl smysl do té doby, dokud ty transferové náklady platil Gazprom. Teď v tuhle tu chvíli to budou platit naši lidé a zase jste jenom sáhli jim do kapsy, protože oni to v ceně plynu ve fakturách za plyn zaplatí místo Gazpromu oni. Je to totální nesmysl. Je tady štěstí, proto jsme po dohodě tady trošku i s kolegou tady místopředsedou, protože stejný jsou předkladatelé i té další petice, tak jsme tady nechali samozřejmě plynout demokraticky tu debatu u této petice. Nicméně platí, že v 18.15 budeme muset tady končit včetně té druhé petice. Takže, jestli souhlasíte, tak tady padly dotazy. Samozřejmě já bych tímto chtěl požádat, zdali by bylo možné, aby ministerstvo odpovědělo tady zástupcům petentů i třeba na ten poslední dotaz, nebo možná neformálně teďka já vyhlásím teda, jestli souhlasí poslanci petičního výboru po skončení 5 minut pauzu, abychom plynule navázali. Takže v těch původně měla i 15, tak teď 5 a tím pádem to získáme zase čas. Takže já to nebudu protahovat, děkuju moc všem za příspěvky, určitě bude prostor během té 5 minutové pauzy, jestli ještě pan ředitel chce tady panu Reichlovi odpovědět na ty otázky, to si myslím, že by bylo určitě dobře. Takže já ukončím rozpravu, vyzvu zpravodaje pana místopředsedu Millera k načtení usnesení. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, já už to nebudu vůbec protahovat a dovolte, abych načetl usnesení petičního výboru 29. schůze dne 5. prosince 2023. Veřejnému slyšení petice číslo 45/P/2023 v oblasti energetiky. Petiční výbor po vyslechnutí zástupců petentů, vyjádření Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky, po zpravodajské zprávě poslance Tomáše Millera a po rozpravě za prvé projednal petici číslo 45/P/2023 v oblasti energetiky s 9125 podpisy, za druhé vzal na vědomí argumenty, které tvoří obsah petice a za třetí doporučuje informovat Ministerstvo průmyslu a obchodu České republiky o průběhu veřejného slyšení. Tak, já otvírám rozpravu, zdali má do nějaký protinávrh, já zase to bych podal, trošku upřesněný bod 3 a v tom smyslu, že petičně doporučuji ministerstvu průmyslu a obchodu, aby se argumenty uvedené petice zabývalo a zohlednilo je při své legislativní činnosti. Takže to drobná modifikace, nicméně poměrně důležitá z mého pohledu. Tak, paní poslankyně Válková, prosím, máte slovo. Mě jenom po formulaci toho usnesení, jestli se tady byla té spolupu, tak se nejedná o legislativní aktivity. Aby mělo být zřejmě, aby to bylo přesnější, aby bylo to průběhu toho veřejného slyšení, zmíněny, dejme tomu, legislativní a další s nimi související aktivity v zájmu blabla, teda tím říkám to, co nemám to teď před sebou, ale pokud s tím takto tedy petenti souhlasí, že se to omezí jenom na ty legislativní aktivity, tak samozřejmě nic proti tomu nemám. No, já jsem to nebezpovedl na legislativní, já jsem řekl, aby se argumenty uvedené petice zabývalo a dohledně na těchto legislativní činnosti. Takže já to nebyl jenom legislativní, nicméně samozřejmě to prosím prohlubujte a samozřejmě ten návrh každý poslanec má právo. Tak v tom případě, když jste to ještě jednou přečetl, tak tam by stačilo doplnit v legislativních a jiných nebo a dalších aktivitách a budete to mít i ty organizační, materiální a tak dále. Zohlednilo je ve svých legislativních aktivitách a dalších souvisejících opatření. OK, jo, já si souhlasím, úplně souhlasím. Tak, to je nějaký návrh. Paní místopředsedkyně Válková, prosím.
Děkuji za slovo. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jak budeme procesně tedy o každém zvlášť. Chápu, že toto je protinávrh, tomu rozumím, ale... Takže jo, je to samozřejmě, kdo to navrhne, tak i pane to takhle je podstatně. Takže jestli souhlasíte o každém zvlášť, nemá s tím nikdo problém, tak? Jestli tady ještě někdo diskuze, nikoho nevidím, tak můžeme, pane zpravodaji, tak končím rozpravu a pojďme hlasovat. Tak. Dobře, já dám hlasovat, takže bod číslo 1, petiční výbor projednal petici číslo 45/P/2023 v oblasti energetiky z 9125 podpisů. Takže kdo je pro? Takže hlasovalo 11 poslanců, 11 pro, je někdo proti? Zdržel se někdo? Takže usnesení číslo 1 bylo přijato, prosím. Za druhé, vzal na vědomí argumenty, které tvoří obsah petice. Kdo je pro? Takže 11 pro, zdržel se někdo, je někdo proti? Ne, takže usnesení bylo přijato, bod 2. Za třetí, doporučuje informovat minister, a pardon, nejdřív tam jsou dvě varianty. Oproti návrhu, teda, takže za třetí, to mám tady, doporučuje ministerstvu průmyslu a obchodu České republiky, aby se argumenty uvedené petice zabývalo a zohlednilo je při své legislativní činnosti a dalších souvisejících opatřeních. Tak, kdo je pro? Pět je pro, kdo je proti? Kdo je proti? Ano. Ne, a kdo se zdržel? Takže usnesení neprošlo. Takže teď je tady ještě další návrh. Poslední usnesení teda a doporučuje, petiční výbor doporučuje informovat ministerstvo průmyslu a obchodu České republiky o průběhu veřejného slyšení. Kdo je pro? Osm pro. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Dva. Ano, bylo nás jedenáct před chvílí? To znamená, jeden z nás jakoby vůbec nehlasoval, chápu to dobře. Tak asi... To je v pořádku, tak... já jenom se tak ptám. Jo, jako, dobře. Takže toto usnesení bylo přijato. Takže já tím pádem děkuji hostům za účast, děkuji petentům za odvedenou práci, děkuji, že jste přišli na půdu Poslanecké sněmovny a já tímto ukončuji bod. A nyní bych si teď dovolil vyhlásit 5minutovou pauzu, aby jsme plynule mohli navázat. Jinak poprosím se technicky, kdo odchází po tomto veřejném slyšení, prosím tady předními dveřmi po schodech, nikoli těmi zadními, prosím, a stejně tak případní